Tato trať Česká Třebová Svitavy byla vždy trochu ve stínu těch jiných tratí, zejména té olomoucko-pražské, která spojila hlavní město tehdejšího Rakouska s Prahou, s hlavním městem Českého království. A tato spojovací dráha byla vždy ve stínu i různých událostí. Když vznikala, tak v roce 1849 se příliš neslavilo, protože ještě doznívaly události předchozího revolučního roku. Většina dalších výročí se konala také v poměrně divokých dobách, takže těch připomínek nebylo tolik. Jak naši pravidelní diváci již vědí, v letošním roce si připomínáme 170. výročí železniční tratě spojující Brno a Českou Třebovou. Při této příležitosti je ve Svitavském muzeu stále k vidění tématická výstava a současně nakladatelství Tváře vydalo celobarevnou publikaci. Kniha Železniční trať Brno-Česká Třebová na starých pohlednicích je plná historických pohlednic, fotografií a plánků drážních staveb. Její křest a autogramiáda proběhla v muzeu ve Svitavách 1. srpna. Tato knížka je 10. z řady Nostalgická železnice na starých pohlednicích. My jsme o této trati uvažovali do budoucna, ale oslovil nás pan hejtman Netolický, že v souvislosti s letošním výročím trati by bylo vhodné tuto trať vydat, proto jsme se s několika kolegy do přípravy této knížky pustili. Nejprve jsme byli jenom tři, ale pak jsme vlastně do ní zapojili i další kolegy, kteří jsou sběrateli velice zajímavých historických fotografií. Ta knížka má v názvu Na starých pohlednicích, ale nejde jenom o pohlednice, jsou to staré fotografie a také různé dokumenty. A myslím si, že jsou velmi cenné, protože některé z nich jsou rozhodně publikovány poprvé. Publikace, která i do budoucna bude připomínat trať, která je kouzelná. Ona při svém otevření měla 11 tunelů, část z nich bylo sneseno před tím rokem 99, kdy tedy došlo k optimalizaci a modernizaci této trati. Ale každý, kdo ji zná detailně, a já si troufám říct, že mezi takové pamětníky, nebo ne pamětníky, možná znalce patřím, protože jsem 9 let jezdil do Brna a skutečně jsem měl pocit, že znám každý keř. A to nejenom fyzicky, ale i vím, jak vypadá v jednotlivých ročních obdobích, tak uzná, že tato trať patří mezi nejhezčí snad koridorové tratě v České republice. Poprosím pana Stejskala. Kolektiv autorů knihy by jejím prostřednictvím rád připomenul nejen nostalgii prvorepublikové železnice, ale také mistrovství projektantů, techniků a dělníků, kteří v polovině 19. století tuto trať s 11 tunely vybudovali a uvedli do provozu. Ta trať je zajímavá zejména tím, co zde zmínil pan hejtman, že vlastně na trati je původně 11, nyní 9 tunelů. Zajímavá je samozřejmě i ta část, která prochází Moravským krasem. Já jsem k tomu přišel vlastně náhodou k té železnici, protože s kolegou z Muzea Bystřice nad Pernštejnem jsme dělali dráhu mezi Brnem a Havlíčkovým Brodem, ale k tomu jsme se vlastně dostali tím, že to měla být původně knížka o hradu Pernštejn, ale když jsme našli nádherné fotografie s železniční tematikou, tak jsme se do této knížky pustili a pak vlastně nasledovali další. Chytla vás ta tematika železnice, případně čím vás oslovuje? No, možná v tom jsou trošku geny, protože mý dva pradědečkové dělali na dráze, takže ten půvab rakouské nebo rakousko-uherské a prvorepublikové železnice mě opravdu učaroval a byl bych rád, kdyby následovaly i další knihy o historických tratích na našem území. Dnešního dne se vlastně půlí výstava v Městském muzeu a galerii, která je věnovaná 170. výročí založení železniční trati z Brna do České Třebové. Ta výstava má název Železnicí údolím Svitavy a v průběhu celého léta je hojně navštívena a já jsem ráda, že právě v její půli jsme mohli pokřtít knihu, která vyšla právě k tomuto výročí. Je to knižka, kterou vydalo nakladatelství Tváře, jmenuje se Železniční trať Brno Česká Třebová na starých pohlednicích a je na ní řada nádherných fotografií, pohlednic a tu knížku si samozřejmě lidé, kteří navštíví naši výstavu, mohou ve Svitavském muzeu zakoupit. Já jenom připomínám, že ta výstava bude v muzeu otevřena pouze do 22. září.
a její součástí a takovým tahákem je velké kolejiště Milana Majzla, které bohužel naposledy pojede a bude k vidění 1. září. Vy mimo to tady máte ještě další expozice a sezónní výstavu? Samozřejmě jsou to stále expozice, které jsou určitě zajímavé pro turisty a pro lidi, kteří do Svitav přijedou. Svitaváci již je viděli, nicméně možná si je mohou oživit. Takže velká výstava historických praček, výstava k osobnosti Oskara Schindlera a také výstava, která pojednává o historii Svitav, jmenuje se Labyrint svitavských příběhů a v její části je svitavský betlém, který se restauruje. Jinak je tady další výstava sezóní, která je v přízemí a která je věnována především rodinám s dětmi a pojednává o historii a současnosti deskových her.